Translation. The Supreme Personality of Godhead said, "My dear Prahlad, a devotee like you never desires any kind of material opulences, either in this life or in the next. Nonetheless, I order you to enjoy the opulences of the demons in this material world, acting as their king until the end of the duration of time occupied by Manu." Překlad. Nejvyšší pán, osobnost božství, řekl: Můj milý Prahláde, oddaný jako ty, nikdy netouží po žádném hmotném bohatství. V tomto ani v příštím životě. Já ti však přesto nařizuji, aby sis až do konce vlády Manua užíval bohatství démonů v hmotném světě jako jejich král. One Manu lives for a duration of time calculated to be an aggregate of 71 yuga cycles, each of which equals 4,300,000 years. Význam od jeho božské milosti si Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Jeden Manu žije po dobu 71 cyklů 4 jug, z nichž každý trvá 4,300,000 let. Although atheistic men like to enjoy material opulences, and they endeavor with great energy to build big residences, roads, cities, and factories, unfortunately, they cannot live more than 80, 90, or at most 100 years. Ateisté si rádi užívají hmotného bohatství a vynakládají mnoho energie na stavbu velkých obydlí, silnic, měst a továren, ale bohužel nemohou žít více než 80 či 90 let nebo na nejvýš 100. Someone read this verse to me yesterday in this book. Někdo mi četl tady ten verš a význam včera. And when we read this part, I made a comment. Když jsme tohle četli, tak jsem to So říkal. I'll repeat that comment. To zopakuji. There was a famous American comedian. A byl známý americký komediant. And he lived to be 100 years old. A žil 100 let. It was a big thing. Everyone was very, it was a famous thing, 100 years, big comedian. Takže to bylo 100 let, byl známý. And after he turned 100, a few months later he died. A pár měsíců po dosažení té stovky umřel. So Prabhupada's statement is correct here. 100 years is practically the maximum. Takže Prabhupádův výrok tady je správný, že prakticky těch 100 let je maximum. Generally no one makes it to 100. Většinou se nikdo nedožije stovky. So the point is that the materialistic persons are busy making big roads, big buildings, big cities, big factories, and they're only going to be here for a few years themselves. Takže a tady je ten bod, to, že materialisté jsou mají velice napilno budováním silnic, měst a továren, ale nemohou tady žít déle jak pár let. And if you ask them, well, why are you building this? You're not going to be around to enjoy it. A když se jich zeptáte, proč to staví, tady nebudou dlouho, abyste to mohli užívat. They say, well, it's for the next generation. To je pro další generace. Future generations. Pro další generace. And what about you? Where will you be in the future generations? A co ty, kde ty budeš, až přijdou další generace? All that they don't know. To nevím. They don't know where they're going to be. Oni nevědí, kde budou. But they're caring so much for the next generation. They don't know who those next generations are even. A ani nevědí, kdo ta další generace bude, ale tolik se o ně starají. And they don't know where they're going to be in the next generation. Oni neví, kde sami budou, až přijde další generace. But they're very busy working. Ale jsou velice zaměstnáni teď budováním. It's not very thoughtful. To není moc promyšlené. And anyway, even if the next generations have nice roads and big cities and factories, what about the quality of life that you're giving them? Takže i když další generace bude mít ta města, silnice a tak dále, tak jaká bude kvalita jejich života, kterým dáváte? So the materialists, they think the quality of life means
have a smooth road. Materialisti si myslí, že kvalita života znamená mít dobré silnice. Smooth road, to them, it's a very important quality of life. Pro mě je to velice důležitá kvalita života. And knowing who you are, not very important. A vědět, kdo jsme, to pro ně není moc důležité. Knowing what's going to happen to you in future generations, not important. A co se ti stane v budoucnosti, taky není důležité. Knowing if there's God or not important. Vědět, jestli je Bůh nebo ne, taky není důležité. Something's wrong in this picture. Že tady něco nehraje v tom pohledu. But they put aside the crucial things to know. Dávají stranou ty podstatné věci, které bychom měli znát. The big problems of life, they put aside. Velké problémy života dávají na stranu. Yeah, put aside means they consider not very important, right? Dávat na stranu znamená, že nepovažuji za příliš důležité. Yeah, not very, put aside. In other words, they leave them aside as being not important to you. Takže nechávají je stranou, nepovažuje za příliš důležité, aby si... And what are the big problems? There's 4 big problems. 4 velké problémy. Raise your hand and those 4 big problems. Kdo zná ty 4 velké problémy? Okay, let's say them together. Tak je řekneme dohromady. Vanity, old age, disease. Yes, those are the 4. Takže to jsou ty 4 v angličtině problémy života: zrození, nemoci, stáří a smrt. Yeah. Those 4 they can't solve. So instead of trying to solve those, they spend their time trying to make smooth roads. Tady ty 4 problémy vyřešit nedokáží, ale místo, aby se o to snažili, tak raději se snaží o to vytvářet nebo stavět tady pěkné cesty. But the smooth roads, they used to go very fast, 60, 70, 80 miles per hour, 90. A na těch dobrých cestách pak jezdí velice rychle, 60, 70 až 90 mil za hodinu. Then you see many ambulances coming to scrape those smooth roads. A potom jezdí spousta ambulancí, aby zase vyčistili, co škrábali ty hladké cesty. So, you can turn a little bit. You can turn, yeah, that's good. So you're not. Jenom záda si co škrábali. Good. So, in other words, the smooth roads are smooth roads to death for them. Takže ty dobré cesty jsou pro ně dobré cesty k smrti. And even if they don't die, somehow or other they go on the smooth roads and they don't die. A i když nezemřou, jezdí po těch dobrých cestách a nezabijou se. Where are they going so fast? Tak tam jezdí tak rychle. They're going someplace for sense gratification. Jedou někam za smyslovým požitkem. We have to get there to make some money. Musí se někam rychle dostat, aby vydělali peníze. We have to get there quickly so we can enjoy more. Musíme se tam rychle dostat, ať si můžeme víc užívat. In the course of getting there, they're not enjoying. They're in a lot of anxiety. Ale než se tam dostanou, tak si neužívají moc, trpí spíše úzkostí. Whether I'll be killed on this way, on this trip or not. Aby se nezabili po cestě. How can you be happy knowing I'm going along very fast and this could be my last ride? Jak můžete být šťastní, když jedete rychle po silnici a víte, to může být taky moje poslední cesta. But never mind. Ale nevadí. Put on a happy face. A můžeme se tvářit šťastně. In the spiritual world, you can go as fast as you want, and there's no danger of you're losing your life. V duchovním světě se můžeme pohybovat, jak rychle chceme, a není tam nebezpečí, že přijdeme o život. It makes more sense. To dává smysl. You can travel at the speed of mind or faster than the speed of mind. Můžete cestovat rychlostí mysli nebo ještě rychleji.
How fast is the speed of mind? Jak rychlá je mysl. Okay. Who's been to Mayapur here? Kdo tady byl v Mayapuru? So if we think of Mayapur, we think of Radha Madhava, you can immediately go there in 1 second. 10,000 miles or 5,000 miles. Takže jakmile pomyslíme na Radha Madhavu, tak jsme tam okamžitě, je to 50 000 mil. You can think of Brahmaloka, and immediately your mind has gone to Brahmaloka. Můžeme myslet na Brahmaloku a naše mysl okamžitě se ocitne na Brahmaloce. So that's very fast speed. In the spiritual world, you can go even faster than the speed of mind. A takže to je obrovská rychlost a v duchovním světě se můžeme pohybovat dokonce ještě rychleji. Because there's no time to slow things down. Protože tam není čas, který by zpomaloval. Time is conspicuous by its absence in the spiritual world. A v duchovním světě čas není. Okay, we'll continue. Although the materialist exerts so much energy to create a kingdom of hallucinations, he is unable to enjoy it for more than a few years. Přestože materialista za cenu takového úsilí vytváří království přeludů, nemůže si v něm užívat déle než jen několik let. Yes, we don't stop to think that I'm working so hard to build this place for my enjoyment, but I cannot stay here very long. Takže my si myslíme, že budujeme tady ta místa pro svůj požitek, ale nemůžeme tam dlouho zůstat. Let's analyze a life, divisions of life. Zkusíme analyzovat ta životní období. So we go to school. Now going to school is longer. Jdeme do školy, dneska se chodí déle. Because to get a good amount of money, one has to have more degrees now, generally speaking. Abychom si dneska vydělali peníze, musíme mít více diplomů. It's a master's degree to get, some significant income. Aspoň, co to je? Něco, aby jsme si So that means 5 years to enter school. Then once you're in school, 12 years plus another, let's say 6 years, so 18 years. So by the time you're 23, 25, then you're graduating with your degrees. Takže to vezme těch 16, 18 let studií, takže do 25 let. And I don't know about here, but I know in America, they often take loans. They take loans out so they can pay for their tuition and go to the university. Nevím, jak tady, ale v Americe si často půjčují studenti peníze, aby mohli dokončit ta studia. In India, they take loans from their parents. V Indii si půjčují od rodičů. You have to pay back with interest. Musíte jim to vrátit ještě s úroky. And also in America, you have to pay back with interest. A v Americe taky ty úroky musíte pak splatit. So let's say you owe only $80,000. That's small amount, $80,000. Some owe more than that. Takže řekněme, že dlužíte $80,000, což je malá částka, někteří dluží více. Okay, now I'm 24 years old, I've finished my schooling, I have my degrees. Takže teď je mi 24, dokončil jsem školu a mám svoje diplomy. Now I go to work, I get a job, and I start paying back my loans. A teď jdu do práce a začnu pracovat a začnu splácet svoje dluhy. So to pay back $80,000 profit of interest, well, it's going to take 10 years. Když platit $80,000 ještě z úroky, tak to máme tak 10 let. I mean, I have to work and then I have to... Okay, now I'm 34, maybe I think about getting married.
Takže teď je mi 34, možná bych přemýšlel, že bych se oženil. Or marriage is not very popular these days. I just find someone to share my place. Takže dneska manželství není moc populární, tak si najdu jenom někoho, s kým bych jako bydlel. They call them live-ins now. Dneska jim říkají spolubydlící. One of my friends, I went to visit one of my old friends from my previous, before I became a devotee. Jsem navštívil jednoho starého přítele, kterého jsem znal, než jsem se stal oddaný. So we hadn't seen each other for a long time. He had been working. Jsme se dlouho neviděli, on pracoval za tu dobu. He'd been working, I guess, 35 years. 35 let pracoval. Worked really hard. Tvrdě pracoval. And he was really proud to show me the house that he had just bought, just paid off. A tak byl velice jako pyšný na to, že by mohl ukázat svůj dům, který právě splatil. Nice house. So, and then he was lamenting. He was really serious. He was really seriously lamenting. Takže to byl hezký dům, ale on velice vážně naříkal. He said, but I'm really, really upset. Ale opravdu jsem jako mě to štve. He said, my live-in just moved out. Ta moje družka, ze kterou jsem šel, tak se odstěhovala. And I didn't know what a live-in was because that's a new expression. No, takže spolubydlící, nevím jak v Čechách dneska, to je moderní výraz teď nový. My era, that expression wasn't used. Za nás se tohle nepoužívalo. I said, what's a live-in? Říkal se live-in. He said, well, you know, the woman I was living with. No, ta žena, ze kterou jsem žil. Anyway, so, okay, so you have to work really hard. Takže musíte tvrdě pracovat. Pay off your loans. Byste splatili své dluhy. Then you have a live-in. Tak máte teda to spolubydlící. And then you take a mortgage on a house. Si vezmete nějakou hypotéku na dům. So that takes usually 30 years. They take 30-year mortgage. Na 30 let si určitě. Right? 30-year mortgage. 30 let se splácíte. That's the standard. Standard 20-30 let. So I pay off, you know, I work hard, I keep paying my mortgage. Takže tvrdě pracuji, splácím to. And then after 30 years, so now I'm, let's see, paid off the first loan, now I'm 64. Takže teď je mi 64, když jsem to splatil všechno. Now it's time to retire. Je čas si do důchodu. And I try to get a pension. Snažím se dostat důchod nějaký. And I go to one of the old folks' homes. They call it, you know, Sun City or Silver Crest. Takže potom se snaží najít si nějaký ten domov důchodců, tak tomu říkají třeba Sluneční město nebo něco takového. Yeah, I go there and I play shuffleboard and golf. Golf and shuffleboard. Jo, kulečník a golf potom tam hraje. And then I do that for a while until I get Alzheimer's. Takhle si tam hraje nějakou dobu, než dostane Alzheimera. Few more years. Then I get Alzheimer's. Pár let, než dostane Then I can't remember which shuffleboard, which club I'm supposed to hit the ball with, so then they have to take me somewhere else. A to si nemůžu ani vzpomenout, jak to šťoukat ten... I don't know which way I'm supposed to be. You know, I go on the golf course and I don't know which way I'm going, so they have to disturbs, it slows down the whole system. Takže když se zpomalí, tak to musí odvést někam jinam. So they have to put me somewhere else then. Tak mě musí dát někam jinam. Then they have a old folks hospital. Tak tam mají nemocnici. What do they call it? Nursing home? Yeah, nursing home. Jako starobinec. And then I stay there. They feed me and I watch television. Takže tam zůstanu, oni mě krmí a dívám se na televizi.
Just watch television and they feed me. Koukám na televizi a mě krmí. And then somehow or other, then I depart from the world. Pak nějak odejdu z tohoto světa. This is life. This is American life. To je americký život. This is modern American life. Moderní americký život. And everyone in the world is trying to imitate the paradise of America. A všichni se snaží tady ten americký ráj napodobovat. You're all following the American standard now. Všichni teď následujete americké standardy. This is what you're heading towards. To, kam směřujete. This is life. This is a wonderful life. Úžasný život. Never ask any questions like, well, why am I here? What's the purpose of all this? It's so short. Nikdy si neklás tyhle otázky, proč jsem tady a proč tohle dělám, je to tak krátký tady všechno. So we have to consider whether this modern society is really an intelligent society. Musíme se zamyslet tady nad tím, jestli ta dnešní společnost je opravdu inteligentní společnost. Generally, people think it is an intelligent society. They say, yes, I like the way it is. It's well set up, and I'm going to be a important member of the society. A většina lidí si myslí, že je to inteligentní společnost a vědí prostě, jak je ustanovená a myslí si, že budou důležití členové této společnosti. And I'm going to raise children to be good, upstanding citizens in the society. A vychovávat své děti, aby byly dobrými obyvateli, dobrými členy této společnosti. I'll send them to the university just like me. Pošlu je na univerzitu, stejně jako já jsem tam chodil. They'll follow just like me. Následovat, já jsem to dělal. And they'll be bewildered just like me. Budou zmatení, tak jako já. And they'll go to the nursing home just like me. A půjdou do domu s pečovatelskou službou, tak jako já. This is called punas charvita charvana. To se říká punak charvita charvana. Chewing the chewed. Žvíkání, přežvíkání. Does everyone know what chewing the chewed means? Každý ví, co znamená žvíkání přežvíkaného? Well, I'll tell you, for those who don't know. Kteří nevědí, to řeknu. There's the Vedic version or the American version. Which would you prefer to hear? Je védská verze a americká verze, na kterou chcete slyšet. American, he wants. Younger generation. Mladá generace. Okay, I'll give you the American version. The American version is you go to a movie theater. Americká verze je, že jdete do kina. You have movie theaters here? Máte tady kina. Okay. So you go to a movie theater, and while you're watching the movie, Tak se díváte na kino. you chew some chewing gum. Na ten film, tak žvíkáš. Okay? Everyone knows chewing gum? Všichni znají žvíkač. Sweet. Sladký. So you're chewing the gum and you're watching the movie. Žvíkáš a díváš se na film. And after a while, you get hungry. Po nějaký době dostaneš hlad. Right? You get hungry. So you go get some popcorn. Si jdeš koupit nějaký popcorn. So then you come back to your seat. Se vrátíš, And you're about to begin eating the popcorn. a chceš začít jíst popcorn. Now, you notice that you have some gum in your mouth. Tak si uvědomíš, že máš žvíkačku v puse. What to do with the gum? Tak co s tou žvíkačkou? Stick it under the seat. Ty nalepíš pod sedačku. Right? You stick it under the seat and then you eat the popcorn. A jíš popcorn. Okay. Now, next time you go to the movie, maybe a month later, Za měsíc jdete do kina znovu.
and you sit in a different seat. Sedíte na jiné sedačce, You're watching the movie, díváte se na film, and then you want to chew some gum again. pak chcete znovu žvíkačku. You look in your pockets. Se podíváte do kapsy. Then finally, in your bag, look in your bag. Zjistíte, že žádnou nemáte, ani v tašce. So then you feel under the chair. Chair. Tak máte rád pod tou sedačkou. Not on that side. So you feel under the chair on the left side. This is chewing the chew. Okay, let's continue. However, because Prahlad Maharaj was a devotee, the Lord allowed him to enjoy material opulence as the king of the materialists. Avšak Prahlad Maharaj byl daný a proto mu Pán umožnil užívat si hmotného bohatství jako král materialistů. Prahlad Maharaj had taken birth in the family of Hiranyakashipu, who was the topmost materialist, and since Prahlad was the bona fide heir to his father, the Supreme Lord allowed him to enjoy the kingdom created by his father for so many years that no materialist could calculate them. Prahlad se narodil v rodině Hiranyakashipu, největšího materialisty, a jelikož byl jeho právoplatným dědicem, nejvyšší Pán mu umožnil užívat si v království, kterého otec vytvořil po tolik let, že je žádný materialista nedokáže spočítat. A devotee does not have to desire material opulence, but if he is a pure devotee, there is ample opportunity for him to enjoy material happiness also, without personal endeavor. Oddaný netouží po hmotném bohatství, ale je-li čistým oddaný, má dostatek příležitostí užívat si i hmotného štěstí, aniž by o ně usiloval. Therefore, everyone is advised to take to devotional service under all circumstances. Každému se proto doporučuje přijmout proces oddané služby za jakýchkoliv okolností. If one desires material opulence, he can also become a pure devotee and his desires will be fulfilled. Touží-li člověk po hmotném bohatství, může se stát také čistým oddaným a jeho touhy se mu splní. Now, this is why I want to become a pure devotee. Takže proto chci být čistý oddaný. So all my desires, my material desires can be fulfilled. Aby všechny moje hmotné touhy byly naplněny. That's what it says here. To je tady řečeno. Right? Ne? If you become a pure devotee, I'll read it again. If one desires material opulence, Jestli někdo touží po hmotném bohatství, he can also become a pure devotee. může se také stát čistým oddaným And his desires will be fulfilled. a jeho touhy budou naplněny. Perfect. Dokonale. That's why I want to become a pure devotee. To je důvod, proč se chci stát čistým oddaným. Is that good or not? Je to dobré? Is that right or wrong? Je to dobré nebo špatné? How many think that's right? Kolik si myslíš, že to je dobré? How many think it's not right? Kdo si myslí, že to není dobré? Okay, why is it right? Proč je to dobré? Protože je tam cíl stát se čistým oddaným a když se staneme čistým oddaným, tak už ty materiální touhy nám po nich nebudeme toužit, jako to. Because the goal is to become a pure devotee, and when we become pure devotee, we lose our material desire. Oh, yes. Akama sarva kamo va moksha kama udadadi tivrena bhakti yogena yajeta purusham. Even if one has unlimited material desires, still he should engage in devotional service. Když má člověk neomezené množství hmotných tužeb, přesto by je měl zaměstnat po dané službě. And yes, when he actually becomes a pure devotee, then he won't have any more material desires. A je pravda, že když se člověk opravdu stane čistým oddaným, nebude už mít žádné hmotné touhy. Who's an example of this? Raise your hand. Someone who hasn't said anything yet. Go ahead. All right.
Yes, Dhruva Maharaj is a good example. Dhruva Maharaj je dobrý příklad. Kachin vichinvan api dibya ratnam swamin kritartosmi varam niyache. He said, my dear Lord, because the Lord, it was Vishnu, Krishna Garga. So the Lord said, yes, now you've pleased me by your austerities. I'll give you any benediction you want. What do you want? Takže Druhovi se zjevil pán Višnu, Krishna Garba, a říkal, teď si mě potěšil svou danou službou, splním ti každé přání, co chceš, co si přeješ. And what did why had Dhruva Maharaj performed all these austerities? Proč Dhruva Maharaj postupoval veškerou tu askezi? He wanted to have a bigger kingdom than his father. Yes. And now the Lord had appeared and said, I'm ready to give you the benediction you want. Just ask for it. Just say the word. A teď se pán zjevil a říkal, já jsem připraven ti dát požehnání a jak chceš, jenom to řekni. So all he would have had to do is say, my dear Lord, it's so kind of you to come here. Kindly give me a kingdom greater than my father and my grandfather. Takže Dhruva Maharaj měl jenom říct, můj milý pane, to je tak milé, že jsi se tady zjevil, prosím tě, a dej mi větší království, než má můj otec a můj děd. You would have gotten it. A dostal by to okamžitě. No questions. Bez dalších otázek. But he said, my Lord, I was searching for pieces of broken glass. Now I found you, the most valuable jewel. I don't care for anything else. Můj drahý pane, já jsem hledal jenom zlámané střepy, ale teď jsem našel tebe, největší drahokam, a už po ničem netoužím. Okay, continuing in the purport. Oh, did we clarify that? Did we? Yeah, he answered the question very well. Okay, so we solved it. It is stated in Srimad Bhagavatam 2.3.10. Akama, yeah, I just quoted that verse. This is a good indication when you're speaking and the verse is confirming what you were saying. Takže to je dobré, když se něco říká, že ten verš potvrdí to, co říkáme. Or if you give a class or you do some preaching and then you hear a lecture from Prabhupada or you read something and it's the same thing, this is a good indication that you're speaking parampara. Nebo když někomu něco vysvětlujete nebo dáváte přednášku a potom někde slyšíte nebo čtete, co Prabhupada psal a je to vlastně stejné, ve stejném duchu, tak to znamená, že mluvíte podle parampary. It's a good indication you're on the right track. Tak to je dobré znamení, že jste na správné cestě. I always take it as a confirmation that I'm speaking properly. Jako potvrzení, že And then I'm understanding the philosophy properly. Říkám věci správně a že správně chápu filozofii. Now if I say something and it's completely, and then I hear Prabhupada or I read something that's completely opposite, then I know I'm on the wrong track. Ale když něco budu říkat nebo přednášet a pak uslyším Prabhupádu mluvit o té věci úplně jiným směrem, tak zjistím, že jsem se odchylil. But we hope that doesn't happen. Ale doufáme, že se to nestane. So the translation is, whether one desires everything or nothing, or whether he desires to merge into the existence of the Lord, he is intelligent only if he worships Lord Krishna, the Supreme Personality of Godhead, by rendering transcendental loving service. Ať chce člověk všechno nebo nic, či ať chce splynout s Pánem, inteligentně jedině tehdy, pokud uctívá Pána Krishnu, nejvyšší osobnost božství, transcendentální lásky plnou službou. So any questions? Nějaké otázky? Já jsem píše, že Dhruva Maharaj, teda Prahlad Maharaj, o to královstvo, či se teda so všetkých tých démonov stali potom oddaní. Vlastne to kráľovstvo démonov. It said here that Prahlad Maharaj was became king of the demons, kingdom of demons. So does it mean that all those demons became devotees? No. Ne. Some of them. Někteří.
like his grandson. His grandson's name was Bali. Jako jeho vnuk byl Bali Maharaj. And Bali he inherited the kingdom of the Daityas. A Bali dostal, ten zdědil to království Daitu. And he took the side, he fought against Indra and defeated Indra. Bojoval proti Indrovi a porazil ho. But then the Lord was so kind that he appeared as Vamandev and took all of Bali Maharaj's kingdom. Ale potom Pán ze své milosti se objevil jako Vamanadev a Bali mu veškeré království sebral. And Vamandev said, "You promised me 3 steps of land, and with 2 steps I've covered all your land. The top and the bottom of the universe are taken. Now I have 1 more step. You promised me. Where should I put the 3rd step? Where's the land?" Takže Vamanadev říkal, ty jsi mi slíbil, že mi dáš 3 kroky země a teď já jsem udělal 2 kroky od vrchu vesmíru až na dno a teď nemám kam položit 3. krok. Ty jsi mi slíbil 3, tak tam mám šlápnout. So Bali Maharaj said, "You can place your 3rd step if you like, my lord, on my head." Takže Bali Maharaj říkal, jestli chceš, pane, můžeš umístit svoje nohu na moji hlavu. He became a pure devotee. A stal se čistým oddaným. But it's not necessary that all of them were devotees. Ale není nutné, že se všichni stali oddanými. Anyway, of course, I haven't read anything about that. That's an interesting question, whether they became pure devotees. But generally the Daityas, they don't easily become pure devotees. Nic jsem o tom nečetl, je to zajímavý bod, ale Daitové se obvykle čistými oddanými nestávají. So the question is, if someone becomes, because you can't force someone to become a pure devotee. Nelze donutit někoho, aby byl čistým oddaným. Even though Krishna is the supreme personality of God, he's the supreme king of all living entities. He doesn't force everyone to become pure devotees. I když je Krishna nejvyšší osobnost božství, nejvyšší král všech živých bytostí, nikoho nenutí, aby se stal oddaným. So, even the pure devotee, if he becomes a king, he doesn't force them to become pure. You can't force them. Takže když se čistý oddaný stane králem, tak nenutí nikoho, nemůže nikoho ani donutit, aby se stal. It's a voluntary thing. Je dobrovolná věc. You try your best as a leader to set a good example and to give them good advice, but you can't force. Snažíš se jako vůdčí osobnost dát dobrý příklad, ale nemůžeš je donutit. Even if you say, you take out the sword and you say, "So, you want to surrender to God, to Krishna?" Takže kdybys tasel meč a vyzval je, tak co, chcete se odevzdat Krishnovi? If he says yes, I kdyby ten člověk řekl ano, it's not sure that he's really surrendering. není jistý, že se opravdu He odevzdá. may just be saying yes so that you don't cut off his head. Možná řekl jenom ano, abys mu neusekl hlavu. That's not pure devotion service. To není čistá oddaná služba. Když oddaný opouští tělo a duše, jak bylo překoná, jak bylo to obálí, když se vrátí do toho světa. Jak bylo to překonáno, bylo to trvalo. And the devotee leaves the body at the time of death, how long it takes to go through all those coverings of the universe. Bhagavatam says that it's like the sound, the thunder and the lightning. Bhagavatam říká, že to je jako blesk a následné zahřmění. So you see the lightning, Vidíš blesk? and then how long does it take to hear the thunder? Za jak dlouho potom slyšíš ten zvuk? Yeah, there's a little delay. Trošku tam je prodleno. That's how much time it takes. Takže takhle dlouho to Pokud těch obálí také velké a tak rychle se přijede duše. She couldn't understood that it's so thick, this covering, so... Yeah. One time Prabhupada was giving a lecture in Los Angeles, and he was talking about this.
how the devotee goes back to Godhead. Jednou Prabhupád v Los Angeles dával přednášku a mluvil o tom, jak oddaný se vrací zpátky k Bohu. And that it's not difficult for a devotee to give up the body and go back to Godhead. A že pro oddaného není těžké se vzdát těla a jít zpátky k Bohu. He said, it's just like closing your eyes. Říkal, to je stejně jako když zavřeš oči, And you open your eyes, tak je otevřeš znovu and you're in the land of Krishna. a jsi v Krishnově zemi. It's not difficult for the soul to pass through all the coverings very quickly because the soul is not impeded by anything material such as space or mountains or earth, or nothing stops the soul. The soul is transcendental. Duši to nedělá problémy proniknout těmi obaly, protože je transcendentální a nemůže být nějak zbržděná těmi elementy. You have to leave behind the material body. Ale musí žít jako mimo to hmotné tělo. Because if you keep your material body and you try to go through the coverings, what happens? Protože když se snažíš projít těmi obaly se svým hmotným tělem, tak co se stane potom? You keep running into all the coverings. You keep smashing into the coverings with your Máš body. narážet jenom do těch obalů. So you have to leave the body behind. Tak musíš tělo nechat tady. Just go with the soul. Jenom duše. Did everyone hear that? Say it louder. A jestli by Maharaj mohl říct tu védskou verzi žvíkání přežvíkané. You can say Vedic version. No. No, the American was enough. Everyone got the point. Každý pochopil od sebe. Right? That's material pleasure. To je hmotná radost. That's what we're working so hard for out here and passing on to the next generation, chewing the chew. Proto tady tak tvrdě pracujeme a předáváme to pak další generaci, to je to žvíkání přežvíkané. Not nice. Není moc pěkný. Se chtěl zeptat, osoba, která nemá velké filozofické pochopení, někdy dokáže mluvit věci, které vůbec neví. A pak teprve si je přečte v knize. Mně se to jako osobně několikrát stalo, že jsem na to říkal a pak jsem to teprve. Chtěl jsem se zeptat, aby ta osoba nespišněla, jak to může jako aplikovat nebo prostě pochopit. Sometimes it happens that to him it happened also a few times that when a person has no like sound philosophical understanding, but he preaches to somebody, he says some things, and then later on he reads in Prabhupada's books that what he was speaking it was right. So how to not become puffed up? Keep preaching. Pokračovat v kázání, aby člověk nespíš. Don't take time just to think, oh, how wonderful I am a preacher. Jako neměj čas prostě někde si jenom myslet, jak jsem úžasný. You don't have time to think, to, what is it, count your, what is it? Rest on your laurels. Jo, abys neměl čas, jak jste odpočívat na vavřínech. We don't have time to think, oh, how that was really great how I was preaching there. Nesmíme mít čas na to takhle někde sedět a říkat, že to bylo úžasné, jak It jsem was kázal. really, really great. Bylo opravdu, Really, really, really great. ale opravdu dobrý. Okay, for a few seconds maybe, but then you have to get on with service again. Možná pár vteřin, ale pak musíme rychle pokračovat se službou. I don't mean go on, thinking about it and praising. On and on and on. A nejenom sedět a vychvalovat se a plácat se po zádech. Okay.
We have more preaching to do. Máme tolik kázání, které musíme udělat. Anything else? Něco dalšího? Mám takovou prosbu, jestli by bylo rád, že mohla říct ještě nějaký příklad toho, třeba s tou rychlou jízdu. Že jízdila vlastně, že v duchovním světě, jako to má smysl, tady není, že? Jestli by mohla říct nějaký příklad, ještě další. Víc příkladů toho, co tady nemá smysl, a tam má smysl. Že tady to nefunguje? So we gave this example with great speed diving here and in spiritual world. Here it doesn't make sense, there it makes sense. So if you can use some more of these examples, which things here are like meaningless, but in spiritual world they are meaningful. Well, everything here is meaningless. Všechno je tady bezvýznamné. There's nothing that means anything here. It's all a waste of time. Všechno tady je jenom ztráta času. Right? What is it? Dust thou comes, dust thou art, dust thou beest. V praxi a v praxi obrátíš. The body comes from dust, you make it into a nice body, and then after some years it becomes dust again. What was the value? What happened? Takže to byl prach, pak z toho uděláš hezký tělo, udržuješ a potom je to zase prach, tak jakou to má hodnotu. Three things. This body turns, it becomes three things. To tělo se promění na tři věci. One is earth, we discussed. Jedna z těch věcí je hlina. If you put the body in earth, you bury it, after a while it becomes earth again. Když zakopeš tělo do země, tak v určitý době z toho bude zase jenom hlina. Because the little microbes that get in, they eat. And then they evacuate, and then they mix it and become earth again. Se do toho dají ty malé mikroby a ty to žerou a potom to zase vyměšujou ven a znovu se z toho stává hlina. That's one thing. And we put our whole life into this body. Everything for the body. A my celý svůj život obětujeme tomuhle tělu. Všechno pro tělo. Everything for the body. Všechno pro tělo. Okay, so one thing is it becomes earth if it's buried. Now, if you burn it, cremations are becoming more popular. Teďka jsou populárnější, ovšem než zakopávat těla, tak krematoria spálit je. Because they're beginning to take Prabhupada's suggestions. Že začínají následovat Prabhupádovy návrhy. Inevitably, Prabhupada's ideas, they manifest. He gives good advice and eventually people follow it. Prabhupádovy rady se nevyhnutelně projeví někde. Prabhupada dává dobré rady a lidé to následují. He said, why are they using all these? Because in America you have all these cemeteries, huge cemeteries. Sometimes they go for miles. V Americe máte ty obrovské hřbitovy, někdy to je kilometry, velký. Just look out and see all these tombstones. Kam dohlédnete, tam jsou jenom ty náhrobní kameny. And underneath there's, caskets and buried dead bodies. A pod zemí jsou ty rakve s tím zakopaným tělem. So Prabhupada said, well, what a waste, all this land, they could be growing food here. Prabhupada říkal, proč tady takhle plitvají s tou půdou, tady mohli pěstovat jídlo. So now they begin to realize, that maybe we should grow food here instead. And so now they burn the bodies more. Takže pak si uvědomili, možná bychom tam opravdu mohli pěstovat něco k jídlu, tak teďka víc pálit ty těla. Because it's expensive. To je drahý. To keep that plot of land, Mít ten kus půdy, for so many years, tolik let, it's expensive. to je drahá věc. So it's cheaper now just to burn the body, get it out of the earth, get it out. They give you a little casket, they give you a little
a little container of the ashes. Takže to spálí a dají vám malou nádobku s popelem. It's cheaper. To je levnější. So now people are doing that more. Takže tohle dneska lidi dělají víc. If your body gets burned, what happens to the body then? Co se stane s tělem, tedy když se spálí? You have the little container of ashes. Máte trochu popela. So that's two things. One, the body either becomes earth or ashes, or the third thing is, if they don't bury it and they don't burn it, Takže to jsou dvě věci, že z toho bude buď hlína nebo popel, a když ho ani nespálí, ani nepohřbí to tělo. some parts of the world they just throw the body, just throw it out. Někde, v některých částech světa tu mrtvolu jenom zahodí někam. So then the vultures come and they eat it. Takže letí supy a budou jíst. And then after the vultures eat it, then they pass stool. A když to ty supy snědí, tak to vykálí zase. So your body becomes vulture stool. Takže tvoje tělo se stane výkalí supu. This is the result of this wonderful body that we've given our whole life to. To je výsledek, co se stane s tím tělem, kterému jsme obětovali celý život. So that's the most valuable thing in my life is my body. And that's the future of my body. Earth, ashes, and vulture stool. Tělo je pro mě to nejdrahocennější a tohle je osud, co se s ním stane, že to bude hlina, popel a supy výkaly. So then if you think about it, I wonder whether that was very significant. I spent my whole life trying to maintain my body. Takže pak člověk přemýšlí, jestli to k něčemu bylo, celý život jsem strávil udržováním svého těla. And that's what happens to the body. A nakonec tohle se s ním stane. So yes, there's no value to any of this. Takže to nemá moc hodnotu. The only reality, the only things that have any real purpose or any meaning are in the spiritual world. Takže to, co, nebo kde mají věci skutečně hodnotu a činnosti, je duchovní svět. And here, this is just a reflection, A tady je to jenom a odraz, shadow. jako stín. Doesn't have any reality. Není skutečná realita. Jo? Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki Jai. jai.